Přátelé, tak dneska na dnešní Jak to dopadlo jsme si vybrali opravdu chladné počasí, protože je zima a já jsem si zapomněl šál. Nicméně závidím vám, pokud vy jste ve větším teple, což asi úplně všichni jste, protože jsem neviděl ještě nikoho, kdo by měl televizi venku. Tak pokud s námi zůstanete, pokud já nezmrznu, tak se dočkáme i dnešního hosta. A kdo to je z té naší dnešní party nebezpečných vztahů, tak to se dozvíte, když vydržíte úplně do konce. Leoš žije už 6 let s dívkou Naďou. Naďa je super, já ji znám fakt dlouho a neměl bych problém strávit s ní celý život. Do studia přišel Leoš se svým trápením. Poslední dobou je to všechno jinak. Ona mi není schopná se podívat pořádně do očí. Mám pocit, že mi něco tají. Co zajímavého se dozví ve studiu? Naďa jako žena je velice atraktivní. Myslím si, že velice dobře ví, co chce. Plánovali jsme si, jak za pár let budeme bohatý a jak já budu vydělávat velký peníze a to se pořád nějak nedaří. To jí třeba už taky můžeš štovat. Myslíš si, že tě je nevěrná? Nevím. Tady ta varianta jako může být, ale já tomu nevěřím. Ach jo. Mám pocit, že se teď s mladými muži, kteří mají trápení se svojí dívkou, takzvaně roztrhl pytel. Tak teď nevím, jestli je to tak doslova nebo není. Ty máš trápení? Já mám podezření a to mě trápí. Takže máš trápení z toho, že máš podezření. Jak se vlastně pozná takový ten prvopočátek toho podezření? Co k tomu musí vlastně? Hele, máš přítelkyni najednou, jsou věci najednou nějak jinak. Prostě... Jak? Jako mě by zajímal ten impuls, protože jestli se nepletu s Naďou, nejsi krátkou dobu, je to už delší čas. Je to delší dobu a ten vztah začínal nějak. Viděli jsme se denně, často jsme u sebe přespávali, my u sebe nebydlíme, ale často jsme u sebe přespávali. A poslední dobu je to prostě všechno jinak. Nemůžu doma ani doprovodit. Mám prostě pocit, že mě něco tají. Myslím si, že ji znám natolik dobře, že něco tají a vůbec něco tají. Nemůže to být třeba tak, jako, že to celý zevšednělo, že prostě po určitý době se odcizujete místo toho, abyste se zbližovali, protože spousta lidí to má tak, že buď to spolu po nějaký době začnou žít a vyzkouší, jestli to funguje, anebo se ty cesty rozcházejí. To jo, to je asi pravda, ale není to jako můj první delší vztah, to za prvé. A prostě poznáš, i když nejsi ve vztahu, tak poznáš, když člověk lže. To jo. Já prostě znám jí dlouho a myslím si, že mi prostě něco tají. Že uhýbá a, prostě nějakýma pohledama. Jo, přesně tak. A já tady nejsem kvůli tomu teďka, abych jí tím nějak překvapil. My jsme se o tom bavili několikrát a nikdy mi neřekla prostě upřímně, co se děje. Říkala, všechno je v pohodě, ale prostě poznám to, není, že všechno v pohodě není. Ty jsi tady z toho důvodu, že si myslíš, že ti pomůžeme, že prostě se dozvíme, co je pravda, co je lež, jestli tě tahá za nos, když to zjednoduším, jo. Nebo jestli je v tom prostě nějaký jiný hlubší problém, protože to může být samozřejmě taky. Jo, zajímá mě to, protože to člověk, se kterým tráví nejvíc času a pokud máš pocit, ten člověk lže, tak mě to dál nebaví a nevím, co mám dělat. Kamarádi mi s tím samozřejmě pomůžou, ona mi k tomu nic neřekne, proto jsem tady. A teď mi jenom řekni, a to chci slyšet teď od tebe, jaká Naďa vlastně je? Naďa je super, já ji znám fakt dlouho a my jsme se seznámili prostě na koncertě a když tam byl hluk a když jsme byli trošku jako přeopilí, to asi můžu říct, tak... Můžeš, tak. Tak já jsem se do ní prostě zakoukal od prvního pohledu a strávili jsme spolu nádherný chvíle. A je to srdečný, krásný srdečný člověk, nádherná holka. A proto mě to štve, protože vždycky ke mně byla upřímná, vždycky jsem měl pocit, že jí můžu věřit. A teďka cítím, že už to tak není jako dřív. Kámoši ti ji záviděli? Ale záviděli, no, ale tak to jsou kluci, kteří holku skoro nikdy moc neměli, takže ty závidí skoro každou holku, každý mluvíš. Jasně. Ty jsi říkal, že je hodná, že je hrozně fajn a tak dál. Co se tedy změnilo úplně konkrétně? Co se změnilo, kromě toho, že jsi říkal, že jste se vídali pravidelně, ať už teda u tebe nebo u ní, že jste se navštěvovali, teď, že je to míň? To může být víc práce, víc starostí, nebo jaký starosti si vlastně myslíš, že má? Já si nemyslím, že to je víc práce. Ona pracuje pořád stejně. Dobře, možná víc práce má, to jako nepopírám, ale... Cítím, že se mi odcizuje. Já se nechovám nějak jinak, ale ona mi není schopná se podívat pořádně do očí.
můžu se zeptat úplně na rovinu zpříma? No. Myslíš si, že tě je nevěrná? Nevím. Já si to nemyslím, Nebo si to já se toho bojím, myslet. Já se toho bojím. Takže si to nechceš myslet. Nechci si to myslet, ale na druhou stranu vím, že je to nádherná holka a vím, že tady ta varianta jako může být, ale já tomu nevěřím. Jako... Jinými slovy, ty nevěříš sám sobě, že by ses jí líbil, že jsi našla někoho jinýho? Asi jo. Ne, tak jsme spolu delší dobu, prostě je to... Právě. A právě proto musíš mít jistotu, že se jí líbíš, vím, že bys ale... tebou jinak nebyla. Já vím, ale ten vztah už začal i na tom, my jsme si plánovali budoucnost, plánovali jsme si, jak za pár let budeme bohatý a jak já budu vydělávat velký peníze a to se pořád nějak nedaří, pořád je to nahoru a dolů. A taky to jí třeba už taky můžeš štvát. Jasně, že jsi myslel, že přijde to po zlátko? Jo, tak už skoro bychom se mohli jako vdávat, nebo ženit. To byste mohli, no. A pořád prostě bylíme každý u sebe, já nejsem schopen prostě mít vlastní byt a nic takového. Tak to jí třeba už může vadit, proto mám takovéhle pochybnosti. A je to tak, že pracuješ, ale prostě nedaří se pracovat ne tolik, ale za tak velký peníze, aby se to dalo utáhnout, že ty by si se o ně chtěl spíš postarat, potom myslíte i na tu rodinu a podobně. Jo, přesně tak. Jako já pracuju dost často i do noci, ale... Není za to tolik peněz. Trošku jsme se posunuli od té doby, co jsme se seznámili, ale pořád není to na dům se zahradou a taky ten ideální život, co jsme si malovali, když nám bylo 18. Na druhé straně jste ještě pořád oba mladí. Hodně mladí. No, tak asi jo. Když si dům pořídíte ve 40, v 50, jo. Nikdy není pozdě. No, to nebylo v plánu, no. Tak vy byste chtěli trošku dřív možná. Já jsem schválně zmiňoval kamarády. Já jsem zmiňoval kamarády kolem tebe. Vím, že máš jednou kamaráda, to je dobrý kamarád, pak teda je spousta jiných dalších. Ty jsi říkal, že, aspoň se mi to říká v zákulisí, že vlastně s Nadějou trávíš ten čas sám nejraději. Že nechodíte do společnosti tak, aby ji každý okukoval a hlavně, že prostě ten čas, který máte, investujete sami do sebe. Jo, je to tak, víš co, ten vztah pro nás je tak, nebo ten čas je pro nás tak vzácný, že já ho nejradši prostě strávím s ní o samotě, nechci se s ní dělat. Tak už doma v kyně nebo někde takhle. Ale to je, vlastně teď mě napadá, že to je další věc, proč já to podezření mám, protože dřív jsme byli i s jejíma kamarádama, i s mýma kamarádama prostě parta. Mm-hmm. Když někdo třeba slavil narozeniny, všichni jsme se tam sešli, ona teďka o tohohle upouští a vždycky si prostě na něco vymluví, že něco má. Mm-hmm. A až teďka mi vlastně dochází, že to jsou možná taky výmluvy. Vždycky jsem to bral tak, že prostě nemůže. Jasně. A těch náhod už bylo tolik, že to asi možná náhoda. No ale není to tak, že ti chce jenom dopřát tvoje přátelé, chce si zase držet ty svoje přátelé, víš? Jako, že ví, že stejně jednou budete dohromady, bude mít rodinu s tebou, budete mít miminko a už nebude tolik času? Je to možný, ale dřív taková ale prostě nebývala. To je holka a podle mě ty lidi se v tomhle tom neměnějí. Prostě jako, je to společenský typ, je to holka, která má ráda zábavu, má ráda lidi kolem sebe. Jako nemění se určitě, to je pravda. Na druhé straně zase použiju takový zvláštní spojení. Lidi, když stárnou, jo. Tak prostě najednou ty hodnoty jsou trošičku jinak vyvážený. Víš, že oni jsou pořád stejní, ale ubírá to. Končí diskotéky a začíná rodinný život, plínky a takovýhle věci. No a potom, když už je to úplně jiný level, tak už máš ty zvířátka, pejsky a ty děti se o tebe starají. To teďka zlehčuju. Já to zlehčuju samozřejmě, protože bych chtěl, aby ten dnešní díl dopadl co možná nejlíp, aby to byla červená knihovna, když se to nepovede, prostě se to nepovede. Na to jsem tě ale upozorňoval. Pak už je to všechno jenom o lidech. Můžeme nastavit určitý zrcadlo lidem, ten zbytek je na nich. Já tomu rozumím, já jsem připravený tomu čelit. Já prostě. Já už takhle dál nechci žít, tak to je teďka. Rozumím. Já to chci rozseknout. Poslední věc, na kterou se zeptám. Ptal ses Naději na to, co se s ní děje? Proč jo, je taková, že je odcizena? Ptal se několikrát. Nic, vám říká, nic se neděje, to se ti jenom zdá, mám hodně práce, klasický výmluvy, jak z filmu prostě. A co, když se ti to jenom zdá? No tak budu za blbce. Ale já nevím, co mám dělat dál. Chápu. Já jsem mluvil o těch kamarádech a když jsem mluvil o těch kamarádech, tak samozřejmě mám na mysli i Martina, který je tvůj dobrý kamarád, neříkám úplně ten nejlepší, ale vydáváte se poměrně často, alespoň on o tobě hezky mluví, navíc on má taky svoji holku, takže je to takový jako, myslím si, pro vás vyvážený. Co mě na tom překvapilo, že
zase, on se chová úplně stejně jako ty, že nechce s tou svojí dívkou chodit moc do společnosti. Vy si každý vlastně chráníte to svoje soukromí, což je na tom hrozně hezký, že a to je ta další etapa toho vztahu. Víš, že najednou právě skončí ty, já tomu řeknu doslova, jako pařby a každý je s tou svojí partnerkou raději sám v tom domácím hnízdečku anebo v kině na večeři, nevím. Tak já navrhuji, že bychom si Martina pozvali, protože ve dvou se to lépe táhne. Martin přichází. Ahoj. Dobrý večer. Ahoj. Teď už si říkáme ze zákulisí. Tak. Ahoj. Kamarádi. No. Já už jsem to teďka říkal, ty jsi to slyšel vzadu, že samozřejmě jste se dřív vydávali víc a teďka se vydáváte míň. Jak máte ty svoje holky, tak už se nevydáváte skoro vůbec. Což takhle v životě někdy je. Ty jsi šťastně zamilovaný? Jo, docela jo. Spokojený? Mhm. Když si vzpomenu ty její hnědý oči. Tak co? Tak se mi rozbuší to srdce a chtěl... Jakože jsi romantik. No, jako já jsem hrozný romantik, já jsem taky rád. Romantik. Ale jako se moc romantických chvilek neměl, ale jako hodně je, to je určitě. Myslím, že se taky mění. Jako. No, je to možný. Leoš je romantik? Leoš? Aha, takže spíš ne, než jo. Spíš ne asi. Tak. Leoš je spíš takový ten frajer, co mlátí ty kluky na diskotékách a pere si o ty holky. Je to pravda? Jako peru se rád o holky, ale ne vždycky to pro mě dopadne dobře. Jo, ale... Tak proč se pereš? No, mě to vždycky nějaká, mě ta holka za to stojí, no. V minulosti samozřejmě. Ne, já vím, jako tak teďka nemáš důvod na se být, prosím tě. Já... Teďka ne. Ne, takhle to je. Kluci, když takhle vzpomenete, úplně se vraťte teďka do mládí, kdy jste chodívali za těma holkama vašima a každý si typoval, že bude mít takovou a makovou a určitě jste si pár vztahy prošli dřív, ať už byly krátký, další, tak dokážete si představit, a teď myslím konkrétně tebe, Martine, že by si se měl teďka oženit? Jo. Fakt, jo? Mm-hmm. Jsi mě zaskočil teďka jako úplně. Jako, že bys už se usadil, já bych děti. Chtěl, no. Chtěl by si, chtěl by si. Jenže moje Svetlana je taková záhadná, hrozně ukuli svý rodiny. Ona má ukrajinský původ. Aha. A nechce mě seznámit s rodinou, takže máme takovýhle problém. Víš co, ale tak jako zase na druhé straně to někdy může být problémem z mnoha důvodů. Jako z mnoha důvodů to může být jakože divný, protože ty věci, kdy někdo je ze zahraničí, ona o tam pochází nebo už se narodila tady? Nebo... Ona má ukrajinský původ, ale, narodila se tady. Takových je tady teda spousta, jako na druhé straně. Já mám řadu kamarádek, vzhledem okolností hned si vzpomenu na 4, který bych vystřihl. A my jsme se tomu mimochodem i smáli, že když ty holky se nevěděli, tak jsou skoro podobný, jo, protože Naďa má taky ukrajinský kořeny, někde jako pradávný. Takže vy jste takový úplně stejný ale, typy. Ale jo, jako možná, no, ale těch holek je tady takových jako spousta. Je, je, je jich tady opravdu spousta. Říkám, já bych dal na 4 dobrou a teď se budu úplně smát, protože znám dokonce i jednu Naďu. Akorát, že to je blondýnka, ty, jestli se nepletu, máš tmavou vlasou. No, no. Tak a znám dokonce Světlanu, akorát, že teda ta už by ti mohla dělat babičku. Tak to nebude ta pravá. Takže se bavíme o úplně cizích holkách. Já bych nechal ten původ, ten není pro nás teďka v tuto chvíli úplně důležitý, ale v tom příběhu, v tom tvým vlastně, co mě zaráželo a proč jsme pozvali i Martina, aby tady byl, tak to je to, že vlastně, a to já jsem zatím neřekl, že i kamarádi o tebe jednu chvíli měli docela strach, protože říkali, že jsi se začal měnit i ty, že tak, jak jsi vlastně měl asi to podezření, ty tomu tak říkáš, na tu svoji Naďu, tak oni o tebe měli strach a možná je to taky tím, jak jsi teďka naznačil, že nejdeš daleko pro ránu, tak aby jsi se třeba nedostal do nějakého konfliktu v případě, že by si přišel na to, že Naďa má nějakýho frajera. Já nevím, jo, je to možný, já za sebe neručím, jo, já mám fakt... Já vím, ale jo. Zase víš, že to je největší pitomost, jako někoho jen tak zbančit. Já vím, no, ale to jsou takový instinkty, jo, já nemlátím lidi na ulici, to vůbec ne, ale pokud jde o člověka, kterého mám rád, a pokud vím, že do toho dělá někdo další, kdo v tom nemá co dělat, tak ten člověk pro mě zaslouží přezdržku. Ach jo, já zase na druhé straně musím říct úplně jinou věc, jako jo, to je, já tě chápu.
ale a teď mi to odpust. Mně to vždycky jenom připadne jako impulzivní jednání a je to, a teď použiju výraz, který už nechci nikdy použít, taková ta prázdná vygumovaná hlava, že prostě člověk si vůbec neuvědomí, že i kdyby nakrásno tvoje přítelkyně, nedej bože, měla jinýho přítele, tak je to její svobodný rozhodnutí. Není tvoje manželka. Rozumíš mi, co jsem tím chtěl říct? Rozumím ti, ale jako neposlouchá se to dobře. Já vím, že se to neposlouchá, já to jenom říkám. A v tu chvíli ty sice chceš něco napravit tím, že zbančíš jejího frajera, ale myslím si, že to ještě víc oddálíš toho člověka, takže potom taková holka už s tebou nikdy v životě nepromluví, ani jako kamarádka. Ty máš pravdu, no. Snad mě to napadne, když prostě se tohle dostane. Vzpomeň si na Musila, prosím tě, když budeš ti dát někomu ránu, tak... Ale tím nechci říct, aby si dal mě to jako vůbec. Takhle jsem to nechtěl říct. Přátelé, sledujete dnešní Jak to dopadlo a příběh lásky. Příběh lásky, hlavně Leoše, který nám napsal ten dnešní příběh a setkal se později nejen se svým nejlepším kamarádem, ale také s Naďou a také s jejím zaměstnavatelem, Františkem. Jak ten příběh dopadne, to se dozvíte, když s námi zůstanete. Leoš žije už 6 let s dívkou Naďou. Naďa je super, já ji znám fakt dlouho a neměl bych problém strávit s ní celý život. Do studia přišel Leoš se svým trápením. Poslední dobou je to všechno jinak. Ona mi není schopná se podívat pořádně do očí. Mám pocit, že mi něco tají. Co zajímavého se dozví ve studiu? Naďa jako žena je velice atraktivní. Myslím si, že velice dobře ví, co chce. Plánovali jsme si, jak za pár let budeme bohatý a jak já budu vydělávat velký peníze a to se pořád nějak nedaří. To jí třeba už taky můžeš štovat. Myslíš si, že tě je nevědná? Nevím. Tady ta varianta jako může být, ale já tomu nevěřím. Ach jo. Martine, zase pojďme k těm láskám, teda jako vrátíme se. Vy dva jste spolu mluvívali o holkách, záviděli jste si někdy nějakou holku? Asi jo, ale když si vzpomenu v první třídě Karolína. V první třídě? No. To byla láska. To byla láska. Ne, to byla největší láska podle mě jako do dneška. Jí milovala celá třída. Fakt? Hmm. Teda kluci jako, že jo? Jako kluci. Tak, tak. A je Karolína teďka vdaná? Není vdaná, ale má krásnou 5letou holčičku. To je hezký, ale vidíte. Hezký to je, ale nám to přišlo líto, no, když jsme se to rozvěděli. Už jako není k mání, no. Máte každej tu svoji Světlanu. Ty máš Naďu. Víš, každý má to, co si jakože zaslouží. Já vím. Se říkává, to štěstí si každý vybírá podle sebe. Potom, když jste začali chodit na takový ty pařby, diskotéky a měli jste ty svoje holky, tak byla tam nějaká, s kterou jste si už plánovali ten život, nebo vůbec? Nebo to je až teď? Já osobně to mám až teďka. Jako čím jsem starší, tak tím víc si umím představit, že ten život s ní strávím. A jako neměl bych problém strávit s ní celý život. Jasně. Její fakt, její opravdu miluji i po těch letech. A hrozně mě to s ní baví. A na těch diskotékách tam pro mě osobně nikdy žádný vztah nevzniknul. Tam to vždycky bylo jako ten večer. Jasně, ten flirt, možná ještě, když se poštěstilo, tak druhý den ráno. A to bylo všechno. Tam opravdu žádný vztah pro mě nikdy jako nevzniknul. Ty jsi to měl, Martine, podobně? Já už jsem zamilovaný byl hodně. Jakože hodně, jako dlouhodobě? Jako dlouhodobě. A proč to nevyšlo? Protože mi narostlo příško. Opravdu. A jako jí se to nelíbilo? Ano. Opustila mě kvůli mladšímu a hezčímu. Svalnatějšímu. To tak někdy v životě je teda. A nechtěl jsi teda dělat něco pro sebe, jako že bys taky byl... Jako mladší teda ne, to už nejde, ale třeba jako, že bys se sebou něco dělal. Teď už nemusím, teď mám slečnu, která mě miluje. Ale i s tím vříškem. Já vím, ale já si myslím, že jako hlavně... A právě, že i vaří. Jo, tak. Takže ona si tě ještě tak jako, že vykrmí. Tak. Ale tak to je hezký zase. Víš co, říká se takový blbý přísloví, láska prochází žaludkem. Vždycky jsem přemýšlel teda, jak je to vlastně myšleno, jako jo. Ale asi je to tou dobrou hospodyní, která dobře vaří a když dobře navaří, tak je ten taťka doma spokojený. Takže to je tvůj život. To je taková love story, tak jak by to mělo být.
Já se musím teďka vrátit k tobě, protože my jsme se sešli proto, aby jsme pomohli tobě, aby jsme odkryli nějakým způsobem karty a Martin je jenom součástí, protože je to přátelská rovina tebe. Navíc si hodně věcí říkáte, máte hodně věcí společných. My jsme se ptali kamarádek tvé naději, jaká je, jestli náhodou nemůže být ve vztahu ještě jiný muž nebo tak, tak to nám nikdo nepotvrdil. Šli jsme do práce a protože ta firma, kde pracuje, tak není úplně velká, tak jsme taky zpovídali a zjistili jsme nakonec, že úplně nejlepší bude jít přímo za šéfem, což je pán v mým věku, kolem 50. A tam jsme si říkali, že zjistíme, jaký je to na pracovišti a budu úplně upřímnej. Já jsem ho sem nechal pozvat z toho důvodu, že většina mladých mužů, kteří žárlí na svoji přítelkyni, která když pracuje třeba jako sekretářka nebo je blízko svého šéfa, tak podezírají toho šéfa. A myslí si, že prostě je nevěrná s tím svým šéfem. Tak já jsem ti chtěl jenom dát najevo, že v tomto případě to takhle, myslím si, určitě nebude. Mm-hmm. A jestli souhlasíš, tak my tady toho šéfa máme, my ho společně přivítáme. Můžeš se dokonce zeptat na spousty věcí, které tě třeba budou trápit, ale já budu věřit, že František, protože tak se jmenuje, ti na ně s klidným svědomím poví. Františku. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Posaďte se tady u nás, prosím. Já jsem rád, že jste si udělal čas i navzdory tomu, že máte ve firmě spousty povinností a samozřejmě jste ten, který Naďu zná. Já když jsem mluvil, a mý kolegové taky mluvili s vašimi podřízenými, tak oni o vás mluví všichni hrozně hezky. Že jste srdečnej, že jste pracovitej, že jste pozornej. Dokonce říkali dámy, že když je ten správný čas, tak donesete květiny, které jim dáte symbolicky. Říkali, že dokonce kolikrát, a to mě překvapilo, pečete bábovku a donesete ji do firmy, takže to jsem ještě neviděl, že by šéf upekl bábovku, donesl ji do firmy, to je všechno hrozně hezký. Takže jsem si říkal, že to je taková idylka a že když budeme vysílat tento díl, tak všichni budou chtít jít k vám do práce. Tak, proto neřekneme název firmy. Ano, ano, děkuji, děkuji tak. Za komplimenty. Ne, to nejsou moje komplimenty, pozor, mě jste bábovku neupekl, mě jste květinu žádnou nedal a ve vaší firmě nepracuju, takže možná jsou všichni podplacení jenom proto, aby o vás mluvili hezky. Já to zase umím dát do takového reálu. Věřím, že tomu snad není, že ta cesta bude někde vprostřed, jak se říká. Snažíme se, abychom firmu vedli jako rodinnou firmu, protože to má pak daleko větší účinky. Myslíte, že jsou všichni víc pohromadě, víc komunikují, víc si věří, víc se motivují? Určitě využíváme toho, že nás není tolik, protože já nevím, při několika z těch lidech už to není možné, ale jasně. Při té naší takové rodinné firmě to jde. To jde. Teď mi jenom řekněte. Je tady Leoš, má svoji Naďu. Martina, teďka vynechejte, to je kluk, který ho vlastně neznáte. Vy Naďu znáte. Naďa u nás pracuje. Tak jaká je? Jaká je jako teďka budu mluvit napřed v té rovině pracovní. Jaká je pracovnice? Víte, jako pracovnice, my jsme ji brali, myslím, před několika měsíci na místo překladatelky, protože ano. Ona je fenomén na jazyky. Ona je velice dobrá, co říkám dobrá, ona je vysloveně fantastická v tom, že umí řadu jazyků a umí je i perfektně překládat do češtiny. Fakt, jo. No. Ne, ale opravdu, to se to potká. Já teda umím s bídou tři jazyky, ale vysloveně s bídou. Jo, my jsme firma, děláme, jsme specializovaní na nějaké reklamy, ale potřebujeme prostě člověka, který se jazykově umí ohánět. Domluvit, jasně, jasně, že je vybavený. To je, myslím si, fajn. Takže v tomto směru je pro vás nenahraditelná? Víte, nenahraditelná. Ona ani tak nenahraditelná jako... Vážte slova. Je potřebná, taky máte, proto u nás pracuje. Máte tady jejího přítele, tak ten by byl asi úplně nerad, kdybyste říkal, že je nahraditelná, protože Naděja je pro tebe určitě nenahraditelná. Pro mě je, no samozřejmě, a vždycky bude. Tak. Dovedete si představit, že třeba jednou se vdá půjde na mateřskou? No, když jsme teda uzavírali smlouvu, popravdě řečeno, tak nám řekla, že v nějaké blízké době žádné děti neplánuje. Ne, no, tak já vás úplně, zatím je neplánuje.
No, tak. Zatím to takhle není. Ale ono se dá dneska udělat kdeco a ano. I mateřská se dá zkrátit a dneska je tušiná doba. Jasně, a může pracovat z domova, prostě všechny taky ty home office a podobně. Františku, potud je to Naďa, která u vás pracuje. Jaká je Naďa jako žena? Jak na vás působí? Děkuji za otázku. Naďa jako žena je velice atraktivní. Myslím si, že velice dobře ví, co chce. Mm. I když teda do dneška pro mě osobně je to tajemství. Je to tajemství. Jak to, proč je to tajemství, to mě zajímá. No, je jak hluboká studna. Víte, že je hluboká, ale nevíte jak, nevidíte na dno. Ona opravdu ví, co chce. Ona cokoliv dělá, to vidíte právě v té práci třeba. Mm. Je cílevědomá, ona s tou umí zorganizovat. No, takový člověk prostě ví, co chce v životě. Se těším, až ji poznám. No, to už taky, to je takový zajímavý, ale jako u vás dvou, teda při vší úctě, jako kámoši jsou a jako každý si tu svoji chrání na svém písečku, nejste schopni jít pořádně jako, nevím, na večeři, do kina, jako, to je jedno, to je úplně jiná kapitola. Teď takový jste dřív nebývali. A nebývali, ale to není z mojí hlavy, to je prostě, to je teďka nějaký nadí styl a dejme tomu asi teďka, jak říká tady pan majitel firmy, asi teda hodně pracuje, asi že je teďka v jiném světě. Mám poslední měsíce prostě pro mě jiná, ale poslední měsíce. A tak třeba se našla, pracuje. Víš, jako třeba se našla, třeba i ta práce je to možný, natolik možná, baví. Možná jsem opravdu jako dospělý, no, akorát já se nemůžu připustit. Jakože jsi pořád ten puberťák, jako myslíš? Ne, tak já bych pořád, možná jo, možná ne, ale já bych prostě pořád se chtěl vracet tak, jak to bylo, jak ten vztah byl. Já... To nikdy nejde, ale víš to? Vždycky to musí jít jenom dál, jasně, nikdy ne zpátky. Jasně, to já připouštím ve všech ohledech, ale v té upřímnosti bych chtěl prostě, aby to bylo takhle ideál, aby to takhle bylo do konce života. A ne, abych měl pocit, že mi něco tají, že mi lže. Dobře, zeptám se jinak, co kdyby ti něco tajila? No, podle mě se to děje. No, ale dobře, kdyby ti tajila něco závažného. Jsou tady lidé, kteří tají to, že mají starosti, problémy třeba s penězi, jsou tady lidé, kteří mají starosti se zdravím, jsou tady lidé proto, že prostě mají nějakou novou lásku a neumí ukončit svůj předešlý vztah. Rozumím. Může tajit to, že je těhotná s tebou? No, tak to tady určitě nemusí, Může tajit to, že je těhotná s někým jiným? No. Může tajit spousty věcí. To může, víš? Ale prostě my jsme ten vztah už od začátku nastavovali tak, že pokud má nějaký trápení, tak mi ho prostě řekne, aby jsme k sobě upřímní. Třeba ti já si myslím, že vám přerušuju, no, že ta Ukrajina to má asi v sobě trošku tady to tajemství, nebo tak, co jsem uviděl u Svetlany, nebo tak nějak. Tak ale tak řekl, to je že proto, to, že... asi v té národnosti, že to mají v krvi. To nevím, neskoumal jsem to. Můžu se zeptat, jak to mají holky, který znám já, ať už ta starší nebo ta mladší. Ty další to budou mít asi podobně. Jasně, každý národ máme určitý nějaký pravidla, nějaký styl svýho chování, styl svý kultury, to je samozřejmý. Nevím, mohli jste si prostě s holkama popovídat dohromady, to byste mohli udělat konec konců, i když tady skončíme. A třeba přijdete na to, že jenom neumíte správně vnímat. Nevím, to se ukáže. To se ukáže. Františku, ale my jsme skončili jako u toho, že je chytrá v práci, že je krásná žena, to je sice všechno fajn, ale v práci je spolehlivá, stoprocentní, mluví o tom, že má svýho partnera. Věděl jste o Leošovi? Víte, já jsem o Leošovi v podstatě nevěděl nikdy a do dneška ani v podstatě nevím. Ne, že by mě to nějak nezajímalo, ale prostě ona na začátku, myslím, říkala, že žije sama. No. Hmm. Takže, ale víte. Víte, ona ale nelhala, pozor, ona žije sama. Ona má partnera, oni se navštěvují, ale žije sama. Jasně, já jsem akorát, záleží na otázce. Já jsem chtěl říct, že prostě taková, až ji uvidíte, atraktivní bytost. Hmm. V mém věku já už vím, že prostě koho chcete do firmy? Člověka, který něco umí. A když chcete nějakou krásnou holku, no tak přece budete chtít někoho, o kterou je někdy je zájem. Jasně. No. Tomu rozumím. Tak já jsem vám na začátku sliboval, že vám za chvíli sdělím, kdo dneska přijde, aby rozuzlil příběh, který se odehrával v nebezpečných vztazích, příběh lásky. Tak těšit se můžete na toho, kdo nám příběh napsal, a tím je Leoš. Leoš žije už 6 let s dívkou Naďou.
Naděje je super, já ji znám fakt dlouho a neměl bych problém strávit s ní celý život. Do studia přišel Leoš se svým trápením. V poslední dobu je to všechno jinak. Ona mi není schopná se podívat pořádně do očí. Mám pocit, že mi něco tají. Co zajímavého se dozví ve studiu? Naděje jako žena je velice atraktivní. Myslím si, že velice dobře ví, co chce. Plánovali jsme si, jak za pár let budeme bohatý a jak já budu vydělávat velký peníze a to se pořád nějak nedaří. To jí třeba už taky můžeš štovat. Myslíš si, že tě je nevěrná? Nevím. Tady ta varianta jako může být, ale já tomu nevěřím. Ach jo. No, vy jste říkal, že až ji uvidím. Já jsem ji viděl, Naďu. Je krásná, to je pravda. Je nádherná. Je krásná, je hrozně fajn. Na druhé straně, já musím říct, že když jsme Naďu semka zvali, tak jsme museli strašně opatrně, protože slovo televize je pro ní naprostý tabu. A my jsme ti to nechtěli zkazit hned na začátku, aby nepřišla, tak jsme ji sem pozvali pod úplně jinou záminkou a to, že tady bude mít kamarádky, který ji chtějí potkat, který ji chtějí sdělit sladký tajemství, že jedna z nich je těhotná. Aha. A ona teďka nevědomky má na uších sluchátka, poslouchá si muziku a semka přijde a vlastně vůbec neví, že tady budeš ty, že tady bude její šéf, to ji asi trefí, že tady bude tvůj kamarád. To jsou prostě ty věci, které jsou hrozně zvláštní. Ale zase na druhé straně to určitě přispěje i k tomu, aby se ty věci narovnaly, navíc ty poznáš, že vlastně se nic neděje a budeš jí tady moc říct cokoliv. Jo, a já nejsem zastánce nějakého lhání nebo tak, ale ona by jinak nepřišla. Jo, ona si hrozně, a říkám, zvlášť poslední dobou, si hrozně chrání to své soukromí. Nechci se mnou pomalu chodit jako nikam. Jako, aby vás nepotkali jako spolu, nebo jak to mám rozumět? Ne, já nevím. Já říkám od začátku, já nevím, co se děje, ale prostě není schopná se mnou jít ani na věc, která je pro mě důležitá, tak ona mě tam nedoprovodí. Nechápu proč. Nechci, abych ji doprovázal ani domů, protože bydlíme zvlášť. A ty znáš třeba její rodiče? Nebo neznáš? Viděl jsi je aspoň někdy letmo? Osobně ne. Vím, že párkrát jsme si volali přes nějaký videohovory, přes internet. Ale ona má ukrajinské rodiče, ona je původem Ukrajinka. A oni se sami téměř nevídají. Ona tam občas jede, ale má zřídka kdy. Já když jsem mluvil s Nadějou, tak říkala, že samozřejmě ona, jak se narodila tady, tak mluví bezvadně česky, ale na druhé straně vlastně maminka jenom špatně česky, takže to chápu, že tady ty věci jsou tak, jak jsou. Než Naďu pozveme, což bude za chvíli. Máš nervy, co? Mám nervy, jak se bude tvářit a... No, jak se bude tvářit, no, myslím si, že ti nepadne úplně kolem krku, teda, jako musím říct. No, právě to si taky myslím. Tak. A potom v tom budeme pokračovat zase trošičku dál. Doufám, že mu držíš jako kámošovi palce. Aspoň konečně uvidíš teda zase na druhé straně. Macha na něj, aby na něj nemrkal, víš, nebo něco. To jsou někam kamarádi, to mají vždycky. Já, on je zabouchnutý, tak on to dělat nebude. Jo, to je pravda, teďka jsi za promiň. Já jsem zapomněl na Světlanu, že to takhle je. A jestli jsi teda psychicky připravený? Co? Pojďme do toho, no. Jdem? Já se netěším. Nedá ti ona facku? Nestraš. Já nevím, já se ptám, jestli je taková jako výmušná. Ne, nikdy se to nestalo. A myslím si, že kdyby byla se víc naštvaná, že by to neudělala. Neudělá to. Takže všechno může být poprvé, no. To už jsme tady probírali. Tak, milí kolegové, jestli Nadě sundáte sluchátka, tak Naďo, poprosím. Hezký dobrý večer. Světlano! Já jsem to asi neměla. Co tady děláš? Počkej, tak to si jako děláte srandu ze mě, nebo co? Moment, tak teďka tomu nerozumím ani. Proč ti říkaj, Naďo? Počkej, moment. Ahoj. Počkej, já tady moment, s ním mluvím. Moment, kluci, běžte si sednout. Běžte si můžeš sednout. Mi k tomu něco říct? Běž si sednout, prosím tě. Běž si sednout. Blbneš. Běž si sednout. Nechte toho. Tam v pohodě. Nechte toho. Teď tomu nerozumím teda ani moc. To je moje Světlana. Hele, to je Naďa. To je asi něco, co jsem úplně teda nevychytal ani já. Tady jsem vůbec neměla být. Pojď si sednout, kotě.
My jsme... Kámo! Máte co blbneš, ty, co? Vysvětlíš mi to trošku? Ano, vysvětlím. Světlana, Naďa. Chápu to dobře, že jsi stejná. Ano. Jsou si podobný, nebo co? Já vím, že jsem ti sliboval kamarádky. Je tady nakonec tvůj šéf, teda je tady tvůj partner a je tady tvůj partner. Ano. Jak partner, partner? Ty to nechápeš? Víš co, pojďme si sednout na schody. To bude asi jednodušší. Žádný host, já se omlouvám, neseděl na schodech, ale myslím si, že to teďka bude ta správná varianta. Já mám chuť si schodu schopnout. Ticho, prosím tě, prosím tě. Napřed se omlouvám, teda za kamarádky na druhé straně, teda jestli to fakt dobře chápu a znovu to pojmenuju, šéf je šéf. Ano. Leoš je tvůj partner. Ano. A Martin je partner. Světlany tedy tvůj. Ano. Cože? Jak partner Světlany teda tvůj? Co to je za blbost? No prostě chodí s dvouma klukama dohromady. To si ze mě děláš úplnou srandu. Nedělám si s tebe srandu. Ty to vůbec nedělá Světlana, Marfuša, nebo kdo seš? Ty jo. Co se k tomu dá říct? Nic, žiju tímto životem. S mým nejlepším kamarádem. A to je proto, že si hledáš toho pravýho, nebo... Ano, nebo... přesně tak. Jak se dáš pravýho, tak jsme spolu několik let, ne? Tak já jsem ten pravý. Co hru mě tvrdí, že mě miluješ? Co ty teďka zkoušíš? Já mám ráda oba dva. Oba dva? Ano. Od kdy jako? To asi není úplně. Prostě to není ani moc podstatný. Ach jo. Tak teďka vůbec nevím, jako, co mám třeba říkat. Vůbec mě jako... Ať to vysvětlí ona, nic neříkej. Počkej, no tak jako musím se aspoň na něco zeptat. Já jsem ti říkal, že se můžeš zeptat na cokoliv, tak se na nic neptej, prosím tě. Kdy to bylo jako tak s ním si dlouho? A kdy jsi zjistila, že jsi se zamilovala do Martina? Prostě to už musí být aspoň rok. Jako když on má rok si za Světlanou, no, s Naďou. Ale Naďa se jmenuješ? Ano. To nenapadlo nikdy, jako třeba chtít vidět v občanku nebo nějakou takovou? Ne, nenapadlo. Neptala se mě na nic nikdy. Že se uvařila, čeři, on se nadlábnul ano. A prostě byl spokojený ano, medvídek. Ano, přesně tak. Neznají ani moji maminku. Co pak jsi chtěla? Já jsem ti si chtěla vzít, ty jsi vymlouvala, že jsem Čech, že to moje rodina mě nepřijme nikdy. A ty řekneš, neznám ani tvoji maminku. Či to byla chyba? Moje, já jsem nechtěla, aby si se známil. Chrápeš s mojím nejlepším kamarádem. Jak chrápeš, vás jenom chodí, jako za prvé. Za druhým spolu budeme budoucnost, jako. My jsme ale já teď mluvím s nima. Jak s nima, mě se to týká, ne? Jsme tady kvůli mě. Jsi sklidni. A ty vysvětluj. No je to situace, která je zvláštní, ona je kuriozní. Ona je teda úplně upřímně, jak když je poslouchám oba dva. Já nevím, pro kterýho bych se měl rozhodnout. Já mám ráda oba dva, akorát každého jinak. Prostě někdo to tak má. Jako já tě za to vůbec nechci soudit teďka, jako ani odsuzovat, nedej bože, jako protože to taky je to svobodná volba, jsi navíc svobodná teda pořád. Přesně tak. I když máš jako dva. Ano, mám dva přítele, kteří o sobě teda nevědí, teď už bohužel. Měla, ano. Už nemáš. A tak ono musí asi počítat s tím, že to někdy praskne. To určitě ano, ale jelikož jsem nebyla schopná se rozhodnout pro jednoho, tak jsem měla dva. Teď je to jakože prekérní situace, protože jakmile odsud odejdeš, tak na sebe budete všichni křičet, budete se hádat, budete štěkat. Dokážeš si představit život s jedním z nich? Teď se ptám úplně jako smrtelně vážně. No, popravdě hledám úplně nějakého jiného chlapa, který je zajištěný, který počkej. Může cestovat. Jste oba dva mladí. Jak mladí? Chodíme spolu 6 let. To ti jako došlo teďka. Teď ti to došlo. Jsme mladí. Ty jsi starýho chlapa, chodíš s dvouma mladýma klukama. A vadí ti, že jsme mladí. Ale já jsem neřekla, že chci starýho chlapa. Tak co říkáš, co? Jsme moc mladí.
No, já jsem neřekl ještě jednu informaci, kterou jsem si teda myslel, že ani nepoužiju, ale Naďo, budu teďka úplně upřímnej. Když jsme se vyptávali ve firmě, tak kromě toho, že máte báječnýho šéfa, který je pozorný, který se o všechny stará, kupuje květiny, peče bábovky, já nevím co všechno a tak dále. On se ti tak trošku dvoří, že jo? Mm-hmm, určitě. Bere mě na služební cesty, občas jdeme na večeři. Kupuje ti dárky? Kupuje mi dárečky, samozřejmě. Ty jako kupuješ dárky frajery mojí holce? Jo, ona ne. Ona nemluvila. Protože nekoupíš mě nějaký telefon, nebo šper? Přijď do firmy, koupíme. Ty se staráš o moji ženu, budoucí. Prosím tě. Ale to sklidu zas, tak to je, jakoby, chápu, no, tak je to dobrý šéf. Já to teda nechápu. Šéf, včera mi ležela na bříšku, hladila mi ho. Říkala si, že se o něj postará, ty říkáš, že to nechápe, no že tak, to je. No tak, ježišmane, se dvádí zase. To je... to si na něm měla ráda? Ano. Tady ten humor? Ano, přesně tak. A tak občas jsem si s ním šla zatancovat, že jo? To byl takový můj tanečník. Že? Nekoukej tak na mě. Ty tvoje hnědý oči. Jsi štipnej. S chutí bych je zatlačil. Ale no tak. Pane bože, prosím, jsi dospělý chlap? Malý děcko. A pak se divíte. Že? No. Já si myslím, že ten dnešní závěr uděláme trošku jinak. Z mnoha důvodů, že... Skopnem Naďu ze schodů. No, nepřestaň. Martine, a dost, jako. Ale fakt jako dost. Asi jsou věci, které se mi příčí, tak přesně to, co ze sebe děláš ty. Já chápu naštvání, chápu raněnou ješitnost mladého muže. Podraz, podraz. Tak seš blbej, že jsi na to nepřišel. Právě. No. Tak, to je bezvadný, že si vyprávíte o tom, jak pochází vaše dívky původem z Ukrajiny, že tam mají rodiče a tak dále, ani jedno to necvakne. To je fakt jako super. Tak, u mě to vymyšlení hezky, asi ti to vyhovovalo, asi je po všem. Nebo asi já nevím. Tak, teď... No už se nechci vidět, že jo, ani jednoho. To řekneš jako chleba po 6 letech? No. Ano. Ano? Ano. Tak vypadni. O toho jsem tady s dovolením já, o to vyhazování. Na druhé straně já si myslím, že ten nejsprávnější okamžik, který můžeme teďka udělat, aby to všechno dopadlo dobře, tak je, že tě vyprovodím za kamery, protože tam jsou mý kolegové, kteří se o tebe postarají, pánové potom odjedou a tak. A nějaký snad bude nějaký vysvětlení, ne? Třeba si zavoláte, bude promiň, nebo omlouvám se, nebo něco takového. Šest let budeme spolu, vztah 6 let. Nebudeme se spolu o tom. Pak si sedeme v televizi a tebe odvedu za kamery. Co jako má znamenat? Prostě vysvětluj. No tak na druhé straně já jsem říkal na začátku... Vysvětluj, co máš tam s tím dětkem. Že za nic. Kupuje jí dárky. Prachy, nic. Co s ním má? Prachy. Máš s ním něco? Ne, nemám. Prostě pracovní vztah. A to, že se jí dvoří, to je jeho problém. Sorry. Nic. Skončíme tady tu etítku, tak dneska je to spíš jako, že... Taková divná komedie. No, trošku. No, tak to je hodně blbá komedie teda. To teprve bude komedie. Tak. Nebo horor. Já děkuju, že jsi přišla a omluvám za ty kamarádky, prosím tě. Ty vole, já mám dost. Chápeš to? Já jsi chtěl vzít, kámo. Neudělej nám tady díru. Já udělám jí díru. Do hlavy, ale. Dospělost se pozná podle chování. Zkus malinko vypnout, ubrat, vyspat se a potom zkus přemýšlet o tom, jakou zprávu ji napíšeš. Je to na tobě. Trávili jste spolu strašně dlouho, možná jsme otevřeli oči, možná jsme pomohli. Na druhé straně jsou věci, které se dají určitě vysvětlit a má to nějaký... Vysvětlit, nevím. Já bych ji vzal zpátky, já ji moc miluju, ale ona sama řekla, že je konec. Nesmíje se někomu... Jsi byl stejný jelen jak já? Čemu se tlemíš? Chlapi, ahoj. Ahoj, to už je na vás. Čau. Ahoj. Tak, mějte děkuju. Se no nevím za co, ale naschle. Nevím, prostě miluju. Já prostě miluju. A zítra bych chápala zase s dalším dětkem, nebo já nevím s kým. No, já si mě byla, chápeš to? Yeah.
Ty jo. Tak se prostě nedokázal rozhodnout, já nevím. Musel bych na ní, ale já jí brát zpátky. Si normálně, ale ty jsi mluv někým jiným na stavě. My jsme spolu husinek pásli. Tak. Tamhle se otoč, abych si za tou děkou ruskou. Ukrajinskou, americkou, já ani nevím, kdo to je. Nevím, co umíš, ale aspoň a víš co, je mi to úplně jedno. No to je vidět. Nech mu tu d***u, až s něho vysaje ty prachy. Vůbec se si nebav. Ale to není žádná d***a, já jsem s ní byl 6 let. To není žádná d***a, ona to tady střeba a ona to není d***a. To je ptiška, viď kámo. Přátelé, tak zimu mi kompenzují zvířata, která jsou všude kolem mě, respektive za mnou. A pokud s námi zůstanete ještě pár okamžiků, tak přivítám vedle sebe Leoše, který nám řekne, jak dopadl jeho příběh lásky. Leoši, to je zima. Jo, trošku. Krapec je mi zima. Tak my jsme tě vytáhli do přírody, schválně, jako aby ti ta hlava vydržela taková jakože schladnutá, protože ve studiu to byl tenkrát výbuch emocí. Já se teda jako nedivím, protože ty, Martin, Nadia, teď ten šéf, jak on se jmenoval? Ten šéf, František. Tak tam to vypadalo úplně šíleně a mě by jenom zajímalo tenkrát, co jsi vlastně myslel? Ale tenkrát jsem si připravil jako úplný blbec, no, to říkám rovnou. Fakt jo. No, já jsem jí teda do poslední chvíle věřil a vlastně věřím i teďka. A v první chvíli jsem byl horká hlava, horký emoce, ale... Protože ty jsi na ní křičel dokonce v zákulisí docela. No, tak tam, jasně, když no. to skončilo. Tak protože jsem za mě udělal blbce před celou republikou, no. Zase na druhé straně, ona by s tebe neudělala blbce, kdyby si nám nenapsal, promiň. Jo, tak si za to můžu sám. Trošku. Trošku, ale to neznamená, že tady seš proto, aby jsem ti říkal, že si něco udělal špatně, vůbec ne, protože já si vážím každého dopisu, který člověk napíše a když se nám podaří alespoň těm lidem otevřít oči, teď nemluvím o tom něco vyřešit, ale otevřít oči, tak je to asi to, co je pro nás pro všechny příjemný. Ale ten tvůj život se zamotal úplně jako neuvěřitelným způsobem. No to je pravda, no. Já jsem vlastně s Martinem už nejsem v kontaktu. Vůbec. No, málo, ale už nemůžu určitě říct, že to je můj nejlepší kamarád, jako to bylo předtím. A Nadia? A Nadia, jako Nadiu pořád miluju, no. Ale pořád... ona tebe? A ona mě taky, no, nebo aspoň to tvrdí, ale já jí zase věřím. Ale... Takže vlastně to, co jsi říkal, že z tebe udělala pitomce před celou republikou, tak vlastně nakonec je dobře, že z tebe udělala pitomce, protože si asi některé věci uvědomila. Jasně, spoustu věcí jsme si vyříkali, vyčistil se vzduch a už to teďka zpětně beru jako takovou krizi v našem vztahu a věřím, že už nic takového nepřijde. No doufejme, doufejme. Co František, co ta práce, jako, co Nadia do toho, protože to byla taková ta další kapitola. Aha, tak Nadia v té práci skončila, ale spíš jako na vlastní žádost. František, já ho i doteďka vnímám jako férovýho člověka, ale... Hodilo se pokračovat trošku jiným směrem než s Františkem. Poslední věc, která mě zajímá a myslím si, že zajímá i spousty našich diváků. Když je vztah takovýmhle způsobem narušený, to znamená, že se stane to, co se stalo, byť neříkám, že se člověk nemůže zamilovat v jednu chvíli do dvou nebo do tří lidí a jenom vybírá, to už jsem zažil v nebezpečných vztazích několikrát, a vybírá si toho správného. Tady si Nadia nakonec vybrala tebe. Ty jsi vybral jí, dopadlo to vlastně dobře, ale ta důvěra je narušena. A ty si teďka sám říkal před chvílí, už jí zase věřím. Jo. Dá se věřit jako úplně bez zbytku, jako na 100%? Ne, tak myslím si, že tohle je takový jako malinký střep, který v člověku jako zůstane ještě dlouho. Ale určitě ta důvěra nebude taková jako na začátku vztahu, ale je mnohem, mnohem větší než těsně po tom pořadu. Už je to nějakou dobu. Jasně. A fakt ta láska je jako tak silná, že ta důvěra prostě jde ruku v ruce s tím, no. Plánujete nějak jako budoucnost svoji? Teď nemyslím jenom ten vztah, protože vztah je jedna věc, to spolu jste, ale já už mířím trošku výš, jako že se třeba fakt jednou vezmete, že si naplánujete rodinu, že prostě fakt půjdete krůček po krůčku, anebo tomu dáváte teďka jenom takový ten čas, kdy buď ano, nebo ne. Tak rodinu plánujem,
jako nebo spíš já, jo, ještě nahlas o tom nemluvíme. Tak teď si to řekl nahlas. Jo, tak to je možná další střípek, která mezi nás. Další závazek. Další závazek, až ne, to Naděja uvidí. Ale rodinu určitě plánujeme, ale teďka ještě čerstvá tady ta věc a myslím si, že aby než přijde rodina nebo než přijde nějaký větší závazky, tak je potřeba fakt mít tu důvěru 100%. Na tom teďka musíme pracovat. Já ti budu takhle držet pěsti. Děkuju.